Dobrý den, pane odstavníka Josefa, který se živí svým profesionálním špionům. A teď bych chtěl vám ukázat, že jaký tu máme talenty, tak to spustí. Slzy tvý, mámy šedivý, stékají na polštář. Ano. A ne, že je takovou pesničku, nějakou dobrou. Teraz? No, Karla Gota. Karla. Karla. Od Karla viem zo pár kúskov. Skús niečo, pusť. Tak ako... Počkejte, ja teď si vyberu, jo? No. Kávu si osladím o trochu víc. Své banjo naladím a jinak nic. Oslavím sám vánoční svátky a na jaře si vrásky spočítám. Stačí? To bylo horátně, stačí všetci. A ještě by se vás chtěl poprosit to, co jste jodli. Jaba jodle, jaba jodle, ho, jaba jodle, jaba jodle, ho, je. Tak toto byl svížný a letný rozhovor so Zdeněkem. Ďakujem za pozornost. A, či s Josefem, abo kdo jste? Zdeňo. Zdeněk Palo. Zdeněk Polita. Šulín. Jistě Šulík. Šulín, ano. No, tak. Dovidenia.